Na školu online se můžete dostat pomocí odkazu ze školních stránek v menu ICT. Neklikáte, pouze najdete myší nad ICT. Klepnete na školu online. Pod oknem k přihlášení klepněte na registrace žáků a rodičů pro vytvoření účtu do školy online. Jako první se objeví podmínky užívání portálu školy online. Nezbývá než klepnout na tlačítko Souhlasím. Napište svoje jméno, příjmení a PIN, který jste obdrželi od své třídní učitelky, třídního učitele. Potom opište kontrolní řetězec, aby systém věděl, že nejste žádný robot, který se jenom snaží získat přístup do školy online. Jakmile máte hotovo, klepněte na tlačítko Ověření PINu. V dalším kroku vytváříte svoje přístupové údaje do školy online. Nejdříve napíšete uživatelské jméno, poté heslo, které potvrdíte a registraci dokončíte tlačítkem Registrace v žákovské. Do uživatelského jména doporučuji napsat e-mailovou adresu, protože je jednoznačná podobně jako rodné číslo. Když zadáte jiné přihlašovací jméno, například Tonda, Pavel, zkrátka něco, co není jednoznačné, může se stát, že už někdo jiný použil toto uživatelské jméno a budete muset zvolit jiné. Nyní máte vytvořený přístup do školy online a můžete do ní vstoupit. Napište svoje přihlašovací jméno a heslo, tedy údaje účtu, který jste si před chvíli vytvořili, a klepněte na tlačítko Přihlásit. Blahopřeji, právě jste se přihlásili do školy online, vše funguje jak má a vy můžete začít systém plně využívat a sledovat vše, co vám nabízí. Známky, docházku, školní akce a aktuální rozvrh, který se čas od času mění právě školními akcemi či suplováním. Pokud se vám stane, že zapomenete své heslo do školy online, obraťte se na svého třídního, protože ten vám může heslo změnit. V případě, že si budete chtít někdy heslo změnit, máte například podezření, že ho někdo zná, nebo poté, co vám třídní učitel vygeneruje nové heslo, vy si ho změníte pak na své, najdete do nabídky Administrace, Nastavení a Změna hesla. Zde napíšete stávající heslo a dvakrát napíšete nové. Klepnete na uložit a už se budete přihlašovat pod právě vytvořeným heslem. Doporučuji žákům, aby měli silné heslo, pak mohou mít do školy online i do Windows stejné.